A na co si posvítíme dneska? Špion na ministerstvu zahraničí propuštěn. Ale stačí to? Jak dopadne Česko po schválení Windfall Tax? Vykašlou se podnikatelé s energiemi na lidi, díky kterým mají neuvěřitelně vysoké zisky? Necháme se ohlupovat od lhářů, demagogů a komerčních fašistů ohledně Rady České televize? Tak jdeme na to! V Černínském paláci působil mnoho let ruský krtek. Tento člověk, ačkoliv měl prověrku na přísně tajné, vynášel informace do Ruska. Jeho slabinou byly ženy a peníze. Ale co je nejhorší? Nic mu za to nehrozí. Takhle to přece nemůžeme nechat. Hada, kterého si české ministerstvo zahraničí dlouho hřálo na svých prsou, odhalila bezpečnostní informační služba. Rusové využili jeho slabosti pro ženy a peníze. To by mě tedy zajímaly detaily. No, nebo spíš asi radši ne. Vyhazov z práce je ale zcela nepochopitelně jediný postih, který vyzvědače a vynašeče strategických informací čeká. To je jako říct všem špionům, dělejte si, co chcete a nejhorší, co se vám může stát, když na vás přijdem, je, že půjdete na pracák. Trestní zákoník počítá u vyzvědačství s minimální sazbou 2 roky vězení. Ale je tu jeden problém, protože důkazy, které zajistí tajná služba, nejde použít u soudu. Musela by je policie pořídit znovu. Ale to není vůbec lehké, protože k předávání citlivých informací může docházet i v zahraničí, kde policie operovat nesmí. A taky na určité tajné aktivity nemá policie takové vybavení na sledování jako tajné služby. Na tu díru upozornil bezpečnostní audit už v roce 2016. Ministerstvo vnitra předložilo i změnu zákona, ale jak to skončilo? Ta změna zákona spadla před minulými volbami pod stůl. Postaral se tehdy o to pan Ondráček z komunistické strany, mimochodem známý také jako Obušek. Pan Ondráček v roce 89 mlátil studenty na Václavském náměstí a teď jezdí podporovat ruské okupanty na Donbas a Krym. Jaký je tedy můj recept? Navrhuju, aby u zvlášť závažných zločinů, tedy těch, kde hrozí více jak 10 let vězení, bylo možné použít důkazy pořízené tajnými službami. A bavím se o trestných činech terorismu, zločinů proti lidskosti, organizovaných zločineckých korupčních skupin, vyzvědačství a podobných nejhorších věcech, které v trestním zákoníku máme upraveny. Experti tvrdí, že může jít pouze o špičku ledovce. Takových krtků, kteří pracují pro Rusko, Čínu a další autoritářské režimy, takových tady můžou být vyšší desítky. A recept na to je takové zacházení se špiony, které ty další odstraší a dobře si to rozmyslí. Do Lhasa se tento týden chytilo mnoho lidí. Dneska si povíme o pokusu ovládnutí České televize. Českou televizi se politici snaží ovládnout odjakživa. No jasně, je to žádaná kořist. Zmanipulovat zpravodajství a vyhodit Moravce. Tím bychom skutečně a transparentně dostali do Rady České televize a Českého rozhlasu zástupce hlavních názorových proudů. Kontrolu nad činností České televize, která se vykonává přes hradu. Mimochodem, přesně takovéto věci dělali třeba fašisti. Jo, tak o tom to je. Oni si představujou, že jim média veřejné služby půjdou na ruku. Chtějí, aby televize říkala to, co si oni myslejí a co chtějí, aby říkala. A pokud se jim to nedaří, snaží se jí ovládnout. A pokud se jim nedaří Českou televizi ovládnout, obvinují všichni ostatní z toho, že chtějí Českou televizi ovládnout. Tak jednoduché to je. Taktika převracení na ruby. A teď jsou zděšení, že Českou televizi nebude tak jednoduché ovládnout, protože část členů mediální rady bude volit Senát. A tam mají koho? ANO tam má pouze několik zástupců a SPD tam nemá vůbec nikoho. Takže odkud vítr fouká? Před minulými volbami Babiš a Okamura dosadili spoustu nových lidí do mediálních rad. Známé postavičky, které jsme viděli na demonstracích pořádaných extrémisty. Komerční fašisty, obchodníky se strachem a služebníčky oligarchických bosů. A jejich kandidáti fakt bodovali. Paní Lipovská v mediální radě
odvolala dozorčí radu nad hospodařením. A pozor, protizákonně. Nejvyšší správní soud její rozhodnutí zrušil a vůbec nevíme, kdo teď bude platit tučné ušlé zisky členům této rady. Mimochodem, paní Lipovská jako nezávislá členka Rady České televize kandidovala ve volbách za politickou stranu Volný blok, což bylo moc i na Okamuru, kterého tím zradila, takže ji pak potopil. Paní Lipovská je nyní bez jakékoliv odpovědnosti. Jenom sloužila těm, kteří nyní vykřikují, že se má ovládnout Česká televize. Co je to za amatérismus? Takhle by to vypadalo? Řekl bych až vlastizrádný priority. Protože to není normální tohleto. Jo? Jo, přesně takhle by to vypadalo. Lež, nenávist a manipulace by se staly novou normou. Tak takhle teda ne. Když ANO, SPD nebo jiná opoziční partaj navrhne odborníka, který skutečně půjde něco konstruktivně řešit do České televize a nikoliv to tam jít rozbourat, zničit a zmanipulovat, tak se určitě o té nominaci budeme bavit. Ale tímhle způsobem to dál nejde. A kdo další se chytil do lasa? Daniel Křetínský. Oznámil, že po schválení daně z neočekávaných zisků odejde se svojí firmou, která přeprodává energie do zahraničí. Brát mimořádné zisky od lidí, kteří už skoro nemají na jídlo a na energie, to ano. Když chtěl od vlády půjčku na to, aby mohl provozovat svoje burzovní obchody, tak okamžitě běžel za vládou, aby mu půjčila. Ale když má teď vrátit peníze lidem, aniž by ho to nějak bolelo, to ne. Ostuda a hanba, která nemá obdoby. Máte rádi poznávání nových kultur? Chtěli byste vyrazit do zahraničí a aby to bylo levnější? No kdo ne? Pak je tu možnost nabídnout svůj byt někomu jinému a pořídit si ubytování v dalším městě. A vyrazit můžete třeba do Amstru nebo do Tel Avivu. Proto vznikly platformy pro sdílené ubytování. Skvělá myšlenka, když nemáte každý den poblitou chodbu. Každý den se žení na zeměkouli spousta nových párů. A tomu odpovídají i rozloučky se svobodou. Jenomže spousta těchto lidí jezdí slavit právě do Prahy. Takže z těch půdních bytů se stávají místa bujarých, nekonečných každodenních večírků. A když každý den ráno vstáváte a jste unavení, nevyspalí a ještě uklouznete po poblité chodbě, tak to není úplně dobrý start do nového dne. Proto jsme připravili změnu zákona, která má tři hlavní principy. Za prvé, pokud je někde problém, přijde rychlý zásah. Může být na místě městská policie, může zjednat nápravu nebo uložit příslušné pokuty. Za druhé, odpovědnost nese vlastník. Cizinec leckdy nezaplatí pokutu nebo neotevře dveře. A v takovém případě je potřeba, aby odpovědnost nesl ten, kdo z bytu má zisky, čili jeho vlastník. Za třetí, stát má mít přehled o tom, kolik bytů je nabízeno a jestli nejsou nabízeny na černo. Zákon aktuálně finišujeme a do půl roku půjde do poslanecké sněmovny. Je skvělé a důležité poznávat, jak žijí jiné kultury, a také umožnit ostatním lidem z celého světa poznat, jak žijeme tady v Česku. Ale všechno to musí mít rozumná a moderní pravidla. A tip nakonec. Ayahuasca. Kde ji koupit? No tak to vám neřeknu. Ale řeknu vám, jak můžeme my všichni pomoct dvěma lidem, kteří se dostali do velkých problémů a myslím si, že je to vůči nim od českého trestního systému křivda. Angele Cordisovi dostali 8 let vězení za to, že pořádali šamanské rituály s psychedelickým nápojem z ayahuasky. Používali tradiční recepty peruánských léčitelů. Podle českých soudů obsahuje ayahuaska látku DMT, která je v České republice zakázaná. Kvůli tomu poslal Cordisovi na 8 let do vězení, z čehož už 2 roky proseděl Jaroslav Cordis ve vazbě. Proto jsem napsal prezidentovi republiky a požádal o milost. 8 let natvrdo je trest, který je nepřiměřený a nespravedlivý. Udělal jsem si tady takovou malou rekapitulaci českého trestního systému. Předávání tajných informací špionem do zahraničí teroristickému státu? To je beztrestné. Za korupci se dává pokuta. Za znásilnění podmínka?
Za krádež rohlíků 2 roky vězení, ale ayahuasca, to je 8 let vězení. No vidíš to? Tak tohle fakt ne. Pomozte nám a napište také prezidentovi, aby napravil tuto křivdu. Pojďme udělat v tomto státě pořádek. A pokud si myslíte, že u toho současného prezidenta je to bez šance, napište svému oblíbenému kandidátovi na prezidenta.